Opakování početní operace se závorkami, strana 22, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, prohlížím si příklady, vidím všude závorky, ano, budeme procvičovat počítání se závorkami, jenom si to prohlížím ještě podrobněji. Tady vidím, že závorky nejsou na začátku těch příkladů, a tady závorky na začátku jsou. Takže si ukážeme, Něco z tohoto typu, kdy není závorka na začátku, a z tohoto typu, kdy je závorka na začátku. Takže jdeme na to. 36 plus závorka, 48 minus 40. Výpočet v závorce vždycky musíme vypočítat nejdříve. 48 minus 40 rovná se a? 8. Potom ostatní výpočty. 36 plus 8 rovná se 44. Stačili jste mě? Tak, to jsem rád. 23 plus závorka. Závorku vypočítáme nejdříve. 46 plus 4 rovná se 50. Dopočítáme ostatní výpočty. 23 plus 50 rovná se 73. Tak, tady je závorka až vzadu. To jsme říkali, že už necháme pro vás. A tady je závorka vepředu, čili i hned ji budeme počítat. Má přednost. 36 minus 6 rovná se. No, kolik? 30 plus 58, 88. Druhý příklad v sloupečku C, 27 minus 7 rovná se 20 plus 27 rovná se 47. Když je závorka na začátku, tak je to trošku jednodušší. Vždy rychlá kontrola, tady, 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 tady máme správně. Tak a ten zbytek dopočítáte sami a vždy si budete dávat pozor, abyste co? Vypočítali závorku nejdříve.